Ahoj krásky, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude o parfémech a to konkrétně teda ze stránek parfemplus.cz, kde se teda prodávají parfémy inspirovaný známýma parfémama, které jsou teda samozřejmě o hromadu dražší než samozřejmě tyhle ty napodobeniny rádoby, takže jako myslím, že se to určitě vyplatí víc, než pokud nechcete třeba investovat do nějakého fakt extrémně jako drahýho parfému a máte rádi třeba zrovna tenhle, ale zrovna se vám to úplně jako peněžně nehodí, tak si myslím, že je super vyzkoušet třeba nějaký tady tenhle parfém z těchto stránek, protože já jsem byla teda nadmíru spokojená s výdrží, s vůněma. Vybrala jsem si teda jako docela hodně parfémů, myslela jsem si, že to bude mega těžký, ale když jsem si na těch stránkách vybírala podle toho, co mi jakože obvykle voní, jaký složky, tak jsem si vybrala převážnou většinu toho, co mě opravdu sedí, voní a je mi to příjemný. Takže se tam určitě dá vybrat. Byť jsem třeba ty značky neznala, nebo ne značky, přímo tyhle ty konkrétní parfémy jsem třeba některý neznala a voní úplně nádherně. Měl by teda, ty parfémy by měly vydržet 8 až 12 hodin na pokožce, což některý samozřejmě, některý vydrží víc, některý míň a samozřejmě se to liší u každého zvlášť. Některý mi vydrží na oblečení fakt jako ještě třikrát, když si to vemu třeba na mikině nebo tak, tak mě to opravdu vydrží. Některý zase jako nevydrží třeba ani ten den, ale většinou teda fakt jako voněj a cítím to z toho oblečení, i když se ho pak vemu třeba ještě znova. Takže mi to přišlo v takovýhle krabici. No a jdeme se teda podívat na konkrétní parfémy. Tak jako první tady mám parfém, který teda se jmenuje Kenzo Flower by Kenzo. Měla by to být květinová, taková sladce svěží vůně. No na tyhle ty flaknivky teda nejsou nic moc. Ty další, co budu ukazovat a i ty moje nejoblíbenější, tak jsou určitě lepší. Tady to třeba jako mě na to vůbec nesedí a když už tak vyrvu i tohle, což úplně jako nechci, tak jako takhle vzhledově vypadá dobře, ale tenhle zrovna mám asi nějaký vadnější kus a teda nic moc. Ovšem ta vůně je nádherná, je to taková hodně fakt svěží vůně, je to taková jako těžší vůně, ale fakt taková ženská, květinová a mám z ní pocit takový jako pocit čistoty, což já jako můžu a většina těch vůní mi taková jako připadá, že taková, jak když avivážová, nebo něco takového, prostě mi to vždycky připomíná a to jsou vůně, které mi opravdu sedí a bude to převážná většina těch, co ukážu. Voní nádherně a tahle ta zrovna voní celý den, fakt cítím ji, i když přijdu pak ještě z práce nebo když takhle prohodím, tak z vlasu to cítím. I na ruce, na oblečení, taky to hrozně dlouho voní a nádherná vůně. Jenom ten flakonek je jako teda nic moc, takže nemůžu to zavírat, protože pak vyrvu i vlastně ten spray, tak to je škoda zrovna tady u tohohle, ale ty ostatní jsou úplně skvělý, ale tenhle zrovna, tady ten typ zrovna nic moc teda, ale vůně nádherná. Pak tady mám parfém stejného druhu, má teda stejný flakonek i stejnou krabičku, jako můj poslední takovej stejnej. A tohle je teda, tenhle se teda jmenuje Gabriel Sabatini Boulero. Zase stejnej flakonek, ale prostě hrozně blbej, no. Takže to jako nic moc. A u tohohle teda ani ta vůně mi nesedla. Měla by to být květinově svěží ovocná vůně, ale mně přijde taková, já nevím, na mě působí tak jako lacině a tady pod tou vůni si představuju takový ty vůně, co třeba na pouti stříkají na ty vystřelené papírové kytky. Fakt mi to připomíná úplně tu vůni, já jsem se, nevím, jestli to mám prostě s tím spojený, že mi to tak jako připomíná, takže na mě tak, tahle vůně působí jako pouťová a tuhle teda jsem použila jednou a fakt mi nesedla, takže tuhle ne úplně, takže tahle mi teda opravdu nesedí. Mám tu další parfém, který se jmenuje Chloe Love a ten mi teda jako druhý jediný nesedl. Měla by to být květinově vanilková, taková pudrová vůně a zase jako tohle mi nesedí, tohle mi fakt nesedlo. Flakonek tady, ten už je v pořádku, je i krásný. Tenhle flakonek je fakt hezký, ale prostě ta vůně mi přijde taková těžká, Něco mi na ní vadí, nedokážu popsat co. Prostě něco mě tam fakt dráždí a není mi to příjemný, tahle vůně. Takže tyhle dvě, co jsem vám teďka ukázala, tak ty jediný mi z toho celého boxu nesedly. Bohužel, ale tyhle ty dvě ne. Tak a teď už budou samozřejmě ty moje topky. A mám tady teda parfém inspirovaný samozřejmě značkou Chloe. Parfém teda přímo Chloe. A tam jsem šla teda na jistotu, to je jediný, který jsem věděla, jak voní. Vlastně ne, druhý jediný. Ty dva jsem věděla, jak voní originál. Tady u toho, vím, že to používá vždycky kolegyně v práci. Nejdřív mě ta vůně byla nepříjemná a vadila mi tam vůně jakoby těch růží. Ale nakonec se mi ta vůně dokonce tak oblíbila, že teď fakt mi voní úplně nádherně, je skvělá. Vydrží celý den a vydrží i další dny na oblečení, pokud máte nějaký svetr. Tak kdykoliv ho vytáhnu, tak tu vůni z něj prostě cítím a je to naprosto dokonalý. Je to květinová svěží vůně, kdo ji neznáte. Flakonek to má taky naprosto krásný, takže i působí tak jako fancy ta vůně a voní fakt jak originál. Nejdřív, když se našplichá, tak něco tam jako není úplně hezky voněvýho, ale jakmile se ta vůně rozvoní, tak voní takhle nádherně prostě celý těch několik dní třeba na tom svetru nebo na ruce prostě až do večera to pořád cítíte, je to nádherný. Takže tuhle vůni fakt doporučuji, pokud máte rádi originál, tak tohle to voní opravdu stejně a výdrž skvělá. Tak, mám tu další parfém a tenhle je teda inspirovaný vůní Giorgio Armani Sì. Já mám ráda sladký vůně a tohle je opravdu slaďárna a voní to naprosto božsky. Nevím, jak voní originál, ale tohle je nádherná vůně a ten flakonek je taky naprosto krásný. Takhle krásně s růžovým víčkem. Moc hezký. Je to vanilková ovocná vůně, takže to je přesně to, co já miluju a voní úžasně. Zase vydrží celý den. Zase i na těch svetrech vydrží. Už to není tak intenzivní jako třeba zrovna ta Chloe, ta voní asi ze všech nejvíc. Ale pořád jako cítím to třeba ze svetru i další den. A je to úplně nádherný, takže tuhle opravdu doporučuji. Je to opravdu hodně sladká vůně, ale kdo máte rádi sladký ovocný vůně, tak tohle bude přesně pro vás. Je to takový ženský super vůně. Další parfém je inspirovaný Versace Bright Crystals a je to ovocná, taková květinově svěží vůně, což jako to mám taky moc ráda, takový svěží vůně, jako takový ten pocit čistoty, to mám opravdu nejradši. Flakonek to má takovejhle, taky nádherný. A vůně skvělá, opravdu je to svěží vůně. Už nemá teda takovou výdrž, už i během toho dne jako se ta vůně docela ztrácí, ale prostě když to čerstvě naspíchá, tak to voní nádherně. Ale nemá to bohužel takovou výdrž jako ty ostatní, co jsem ukazovala. Což je škoda, no, ale voní fakt hezky, ale tak půl dne ho cítím a pak už se to pomalu jako vytrácí, že už jako ztrácí ta vůně na intenzitě, ale pořád je super. No a teď tady mám moji topku a ten si dávám fakt opravdu nejčastěji, ten jsem si úplně zamilovala, je dokonalej. A je to inspirovaný Versace Crystal Noir. Krabička taková. Flakonek je taky nádherný, ten má zase pro změnu takhle červený víčko. A to je naprosto dokonalý. Je to sladká kořenitě, svěží vůně a tady u toho si fakt představím čerstvě vypraný prádlo. Je to takové jako těžší jako kořeněná vůně, což já obvykle jako nevyhledávám, ale u tohohle mi taková ta těžkost jako je právě strašně příjemná a voní úžasně. Taky zase několik dní, voní stejně intenzivně jako třeba ta Chloe. Cítíte z toho svetru zase několik dní a to je úžasný. Prostě od rána do večera to cítím a je mi z té vůně strašně příjemně. Takže tohle je moje úplná topka, používám to teďka asi úplně nejčastěji. Fakt nejčastěji dávám to tu Chloe, toho Armani Sì a tohleto. Tyhle ty tři střídám úplně jako nejvíc. To je dokonalost, to je prostě dokonalost. Dál, pokud máte třeba nějaký svoje opravdu oblíbený parfémy, který si budete kupovat třeba prostě pořád dokola, tak se určitě vyplatí investovat takhle do těch plnících, tady těch náhradních vlastně náplní. Takže o půlku víc toho máte a ještě na tom ušetříte, což si myslím, že je super a určitě jako budu se asi kupovat doplňovač tamhle toho. Vlastně asi vícera, protože to voní úžasně. No a jako první tady mám, nevím teďka, který z toho to je, Gucci Bloom. Měla jsem kdysi nějaký právě takový vzoreček a vonilo to úžasně, takže jsem chtěla vyzkoušet, jak to bude vonět a voní to vlastně úplně skvěle a opravdu jako originál. K těm náplním si musíte vlastně dokoupit takhle flakonky, jaký chcete, takže jsem si vzala takhle tři různý, abych si je poznala, aby nebyly všechny stejný, abych věděla, co tam vlastně mám. No, Gucci Bloom jsem si dal tady do toho, ten se mi líbil tak jako nejvíc, že je takový matný, to matný sklo, což je hrozně hezký a voní nádherně, jako to je dokonalá vůně. Je to taková bílá, květinová, svěží, rozkvetlá vůně. Je taková jako hodně těžká teda, což zase obvykle mi jako vadí, ale tady u toho mě to zase přijde strašně příjemný a opravdu je taková jako smyslná ženská vůně, takže tohle je moc příjemná a doporučuji. Jako další tady mám takovou ovocně svěží vůni, což je Marc Jacobs Dot a to je taky nádherná vůně. Je taková hodně letní, svěží, taková prostě fakt jako hrozně příjemná, zase hodně ženská. I dívčí bych řekla, že je taková hodně mladistvá. A na léto bude skvělá. Používám mu teda i teďka, protože mi fakt jako voní. Zase má skvělou výdrž. Ne tak jak tam ty dvě, třeba jako druhý den už to tolik necítím, ale celý den vydrží naprosto dokonale. Prostě i večer to cítíte ze sebe. Což mi myslím jako přijde dostačující, že nepotřebuji, abych to cítila ještě 2 týdny jako ze skříně. Ale voní fakt hezky. No a jako poslední jsem si tady tu doplňovací vzala napodobeninu Victoria's Secret Coconut Passion. To jsem si vzala takovýhle flakonek se zlatým víčkem a tohle je prostě typicky letní kokosová vůně, jako kdo milujete kokos, tak tohle to budete milovat. Teď jsem to použila jenom jednou, ale prostě na tu zimu mi to opravdu nesedí, to je letní vůně jako blázen, to volá fakt jako mega velkým písmenem léto. Dokonalý, sladká kokosová vůně, to se hodí úplně na dovolenou, takhle na ty pláž, úplně fakt si pod tím představím pláž. Těším se na léto, až to budu používat, teď opravdu se to nehodí, tahle vůně, ale je nádherná. A docela mě tady u toho pobavil teda ten změněný název, samozřejmě nedávají úplně stejný název, tak jak se to jmenuje ve skutečnosti, ale trošku to pozmění a tady to se jmenuje Victoria's Secret. To nepůsobí moc dobře. Takže Victoria's Secret je tohleto a voní nádherně. No a jako poslední věc, která se dá vlastně koupit na těchto stránkách, jsou osvěžující pleťové vody a tohle to je konkrétně teda růžová voda. Takže růžová voda, má to hrozně hezkou lahvičku a já prostě nemám ráda vůni růží, jako takhle u těch parfémů, pokud to tam opravdu převládá, tak mě to vadí. Taková ta fakt typicky růžová vůně, tak to já úplně ráda nemám, takže tohle mi moc jako nebylo příjemné ten obličej dávat, ale zase pak nádherně to osvěží pleť a ji hezky vyčistilo a ji dobře jako, že tak nepnula, takže to dobře hydratovalo a myslím, že to bylo super. Teď samozřejmě používám něco jiného, protože se snažím zbavit toho akné a myslím, že to konečně zabírá. Ale tohle vůbec nebylo špatný, i když to jako úplně nelepšilo tu pleť, tak to zároveň ale nedělalo nic špatného, právě to hezky tak jako dodalo tu potřebnou vláhu, kterou to potřebovalo, takže tohle si myslím, že je za zkoušku super. Tohle to už jsou teda všechny parfémky, co jsem vyzkoušela, já jsem z toho nadšená a mám konečně svoje jako parfémy, které jako jsou úplně top. Nikdy jsem neměla takový, který bych byla úplně až tak odvařená, jako jo, to jsem já, nebo že mi to opravdu tak sedělo. A teď jsem ráda, že jsem našla dokonce několik z nich, který mi opravdu sedějí a strašně ráda se k ním vracím. A za to teda děkuju za tuhle spolupráci, že bylo naprosto super. No a já mám pro vás 10% slevu a všechno vám teda napíšu do popisku videa. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že třeba nějaký parfémky taky vyzkoušíte, když tak mi dejte vědět vaše oblíbený a jestli s ním byli spokojený a tak. Takže já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!